Cílem projektu Žijeme jídlem, který Agrární komora České republiky podporuje, je ukázat české zemědělství v celé jeho šíři, hloubce a hlavně kráse, kterou tenhle obor bezesporu má. České zemědělství je velice moderní, v rámci Evropy konkurenceschopné, sleduje všechny poslední trendy a snaží se přenášet poznatky vědy a výzkumu do praxe, tak, aby bylo schopné poskytovat nejenom kvalitní surovinu pro potravinářský průmysl, ale aby bylo schopné se starat o zodpovědně o krajinu a aby bylo schopné v krátkosti uživit tenhle národ opravdu zodpovědným a udržitelným způsobem.